Málo kdy plní přístřešek na auto anebo garáž dvě funkce zároveň. Jednak, aby byl funkční a chránil auto proti dešti, sněhu, po případě větru, no a zároveň, aby designově zapadl k našemu domu, po případě zahradě. Já myslím, že vy jste si tuto cestu prošli už kompletně před 10 lety. Stojí tady v uvozovkách krásná plechová garáž, kdy jste na tomto místě na štěrku začínali s prvním produktem. Dneska je vidět, jak jste se krásně posunuli, protože těch produktů, které sami vyrábíte, už je spoustu a spoustu. A budeme se teď bavit o přístřešcích na auto. To znamená, z jakých variant se dá vybírat? Tak buď jsou to typizované přístřešky na auto, jako je například tento, což jsou, to je vlastně japonská výroba, je vyroben z eloxovaného hliníku, střešní krytina je z plného lexanu, ten se vyrábí třeba v kouřovém provedení, najdeme ho i v hnědé barvě, je tam široká pestrá nabídka. Dále potom máme tu vlastní výrobu přístřešku, kde se zaměřujeme na individuální požadavky našich klientů, jsme schopni tedy vytvořit přístřešek na míru. A co je taková horká novinka, to je to, že jsme střešní krytinu doplnili o solární panely. K tomu všemu se dostaneme, začneme tady u těch typizovaných, u těch japonských. Kolik aut se sem může naskládat? Vždycky vycházíme z pozice jednoho vozidla. Samozřejmě se dají různě na sebe napojovat, to znamená, můžeme mít dvojstání, případně řadové stání, nebo můžeme parkovat za sebou. A co je taky zajímavé, je to, že umíme upravit výšku, to znamená, že pod takový přístřešek zaparkuje i karavan. Všiml jsem si zajímavosti, že u stání pro jedno auto má to stání pouze dvě nohy na jedné straně. To je taková specialita japonského výrobce a vlastně tuto specialitu ocení zejména ženy, které někdy bojují s parkováním, ale i tak jakoby získáme vzdušný prostor, takže nám nikdy nepřekáží něco navíc. Prostě je to takovej zajímavý design do zahrady. Ono to pomáhá i u stání pro dvě auta, jako v tomto případě, že nemáme tu nohu uprostřed, vepředu, případně vzadu. Kdo na tom z nějakých estetických nebo jiných důvodů trvá, je to možné, nicméně ta specialita je v tom, že to tady být nemusí. Mm-hmm. U té japonské verze je typická tahle barva? Tato je typická, je to i ta nejžádanější. Samozřejmě v nabídce jsou různé barvy od bílé, hnědé, ale tato je jednička. V čem se liší stání, které si vyvíjíte u vás a vyrábíte u vás potom pro zákazníka? Tak tam jednoznačně se liší v tom, že jsme schopni to upravit na míru. To znamená někdo jak výškou, tak do šířky, podle počtu vozidel a různých možností od osvětlení, stínění, bočnic. A takový přístřešek se nemusí potom využívat jenom jako přístřešek pro auto, ale jako pergola nebo nějaké zastřešení určitého místa v zahradě, protože dokáže stát samostatně, anebo se dá i přímo umístit k domu. Takže pokud nám architekt navrhne nějaký prostor, který je potřeba zastřešit, tak tohle je přesně ta varianta. Určitě je to vhodná varianta a konzultace s námi. A týká se to i barev z hlediska těch Stejně tak, různých jsme možností. Schopni dle barevné škály prostě vyhovět i tomuto požadavku. Jak jsme na tom s ohláškou, případně stavebním povolením pro tuto stavbu? V tomto případě platí, že pro všechny stavby do 25 metrů čtverečních nepotřebujete stavební povolení a vystačíte si pouze s ohláškou na stavebním úřadě. Zmínila jste horkou novinku, to jsou solární panely na střeše. Jak funguje systém? Tak vlastně přímo do toho skla, do té střešní krytiny se implementují ty solární panely. A vlastně takový přístřešek potom plní funkci sám sobě, tím, že sám prostě je schopen generovat osvětlení či nějaké jiné funkční vlastnosti. Zároveň systém může sloužit jako takový pomocný zdroj energie v domě. Takže pro částečnou spotřebu našeho rodinného domu, například pro vytápění nebo svícení, můžeme použít zdroj z této baterie. Zcela určitě. Abychom se dobrali tomu zdárnému výsledku a dobře u vás vybrali, kam máme šanci přijít? Tak jednoznačně Tehovec, Říčany u Prahy, kde na vás čeká spousta našich obchodních zástupců a specialistů.